Jan Šturza, Josef Mařatka, Bohumil Kafka, Bohumil Teplý, Josef Wagner, Kurt Gebauer a další. Mistrovským dílem učitelů a žáků z let 1893 až 1907 je hřbitovní brána na Gotthardě v Hořicích. Od roku 1966 se každoročně v Hořicích pořádá Mezinárodní sochařské sympózium. U jeho zrodu stál sochař Vladimír Preclík, Hořická škola a město. Autoři z celého světa přijíždějí, aby z místního pískovce vytvořili díla svých představ. Ta pak na čas putují na nábřeží do Hradce Králové a pak se stávají součástí města Hořice. V současné době se v lomu v Podhorním Újezdě dokončuje další dílo inspirované sochařem Vladimírem Preclíkem Křížová cesta u Kuksu. Tajemství historických památek je spojeno s restaurováním. Záchrana uměleckých děl pro budoucí generace se dá připodobnit k záchraně života. Restaurátor je jako lékař s hlubokými znalostmi historie umění, geologie, fyziky, chemie i stavitelství. Jen tak může zachraňovat kámen před stářím, vlivy počasí nebo mechanickým a statickým poškozením. Restaurátor zná tajemství kamene. Ví, že kámen dýchá. Pokud se člověk napřímí a pozvedne zrak, může spatřit historické památky, katedrály, kaple, sochy, svědky minulosti. A v jejich výrazu spatřit svědky řemeslné zručnosti a náročnosti, dokonalosti i těžké práce a nenapodobitelnosti. Toto nenucené poselství našich předků je odkaz nám, současníkům, se o toto bohatství starat a udržovat ho. Český kámen má své tajemství. Sochař Jan Řeřicha přišel s myšlenkou kámen rozeznít. A tak vznikl řemeslný zázrak, světový unikát, kytara a housle z mramoru. Je to česká země, ve které kámen zní.